červen 1866. Před 11. hodinou dorazil k Trutnovu rakouský polní podmaršálek baron Ludwig Gablenz, aby se ujal přímého velení nad svým desátým armádním sborem. Část Mondlova brigáda od rána zhoupnutá a velkými ztrátami udolává na jižních návrších nad městem pruské přesilek jednotek prvního armádního sboru pod vedením generála Adolfa Bonina. Gablenz rozpoznal snahu nepřítele obejít nedobytné rakouské postavení přes Kryblici a vpadnout mu do Týla. Nařídil proto stažení svých jednotek na výhodnější pozice jižněji od města. Tak, jak rakouská pěchota za boje ustupuje, pronásledují neustále řetězce pruských střelců.